To je dobré, to je dobré. Hlavně nemluví, to má strašně moc citlivý mikrofon. Takže máme mluvit nebo nemáme mluvit? Ale mluvte, to můžete komentovat. Liško, ty jsi mluvka, nevěřím ti ani slůvka. Ale do prdele. Jasné. I mlč, že jsi tak hodný klubček, vyvezu tě na kolo. Hlavně, abyste neskazil ty, to byl pokus o vtip. No, to jsem se já jsem byl na sebe. Jsem z toho ke mně, teď bych to neměl pokazit. Hlavně, aby mi nedošla baterka nebo karta. Říkám, já to nebudu, já nebudu to prase. Oba. Tak z toho to má být prase. Nevěříte, ale věřte. Věřte, nevěřte. Už se to pomalu rysuje. A vy pojedete spolu do? Opatrně. Jedno ucho. Jedno ouško, druhé ouško. To má stabilizátor. Takže potřebovali ale mít v rukách ten stabilizátor. Ale poslouchej, už mě bolí ruka, nějak to skraťte, kurňa. Udělejte jenom dvě nohy. Dvě nohy a jednoho pindoura. Jo. To je jedna noha.
To je zadní levá. Ještě tři, kurina, tož to je neštěstí. A ještě odsaz, že? To je všechno vymyšlené, že to padá zrovna do odpadu. No, to nám dalo největší práci. Co je to? Ty draty, ne? Tvoje. Ve střední. To jsou klupy ještě. Kurňa. Ty jsi to vzal hopem a jí s ocasem. Tam se vleze v 50 korunách, tak ze 5 litrů, kurě. Víc. Možná i 20. Nekecej. Kdyby tam byly jenom 50. No hlavně, abyste tam vybrousili tu díru na tu 50. Jo. A nebo papírové. Teďka se to trošku vyrovná. Aby to stálo. Ať to stojí, co to stojí. Ať to stojí, co to stojí. Zastříhneme, nezastříhneme. A už se začíná druhá. A už se začíná druhý mašin. Jo, a mě už bolí ruka. Kontrola. Na geometrii poslatý. Geometrii. Kolouková. A je to. Tam bude prasa. Ježišmarja, sam tak. A je to tam.